Připravili jsme si pro vás poslední uniodálosti tohoto semestru, ve kterých vám i ve zkouškovém období přiblížíme to nejdůležitější květnové univerzitní dění. Vítá vás Natálie Nečasová. Dobrovolnické centrum Masarykovy univerzity pomáhá potřebným už 3 roky. Poprvé se dobrovolníci zapojili na počátku koronavirové pandemie. Podíleli se například na fungování očkovacích a testovacích center, nebo také pomáhali dětem s online výukou. MUNI pomáhá také po celou dobu ruské invaze na Ukrajinu. Centrem MUNI pomáhá prošly tisíce dobrovolníků. Jednou z nich je Lucie Říhová. V centru je od samého začátku. Do MUNI pomáhá jsem se přihlásila vlastně úplně v první vlně covidu, protože já učím na prvním stupni a chyběla mi práce s dětmi. Tím pádem školy byly zavřené a já jsem prostě chtěla učit se s někým, doučovat někoho. Právě doučování je teď pro centrum prioritou číslo 1. Každý čtvrtek se ho na pedagogické fakultě účastní i děti s odlišným mateřským jazykem nebo ty ze sociálně znevýhodněného prostředí. Lucie Říhová za svou pedagogickou činnost získala i ocenění. Mě nejsilnější vlastně zážitek, za který jako může MUNI pomáhat, tak je to, že jsem byla nominovaná loni na cenu pana rektora. Kdybych se vás třeba zeptala na nějaký jako zážitek přímo, vlastně přímo v té akci, když jste pomáhala, tak máte nějaký takový? Asi nejvíc ty posuny vlastně těch dětí, když třeba mám nějaké cizojazyčné dítě nebo jo, s nějakým odlišným mateřským jazykem, tak vlastně vidět to, jak se jako fakt jako zlepšuje. Druh práce dobrovolníků je ale různorodý. Odvíjí se od toho, jestli je období krize či klidu. Dobrovolnické centrum za dobu své existence pomohlo vyřídit, řekněme, tisíce žádostí o pomoc. Od těch malých, od doručení nákupu seniorovi nebo třeba jedné roušky po ty velké, kdy jsme pomáhali, stovky lidí pomáhali odklízet trosky na tornádu, pomáhali tisíce lidí překládat na krajském asistenčním centru při pomoci Ukrajině. Dobrovolnictví je pro řadu studentů jedinečné. To prostě člověku vyvolává takové pocity, které vás nic jiného asi nevyvolá. Jako kdyby to, že dělat to bez jakýhokoliv nároku na cokoliv, vlastně jenom kvůli tomu, že vás to baví a že vás to nějakým způsobem naplňuje. Takže za mě je to prostě ten pocit, že jsem součástí něčeho jako většího a že můžu být někomu prostě nápomocná. Informace o tom, jak se stát dobrovolníkem, stejně jako přehled všech důležitých událostí a kontaktů jsou k dispozici na webu www.munipomaha.cz. Pro MUNI TV Martin Vojtíšek a Kateřina Horská. I letos v květnu patří univerzitní kampus v Brně Bohunicích nejen studiu, ale také zábavě. Akce s názvem MUNI Day navíc oproti minulým letem sjednotila všechny fakulty Masarykovy univerzity. Studenti napříč obory si tak během celého dne mohli užívat jak sportovních aktivit, tak doprovodné hudby a občerstvení. Oslavy konce semestru vyvrcholily ve čtvrtek 11. května také rektorským volnem. Deset fakult, desítka sportů a skvělá atmosféra. Tradiční Campus Day se proměnil v MUNI Day. Ta myšlenka vznikla na základě Campus Day, který se tady organizoval v uplynulých letech a v loňském roce jsme si řekli, že bychom to chtěli rozšířit i a otevřít i ostatním fakultám. Nově se tak zapojili studenti ze všech fakult Masarykovy univerzity. Školu nikdo nezameškal, bylo rektorské volno. Během celého dne se účastníci mohli utkat v celé řadě sportů. Tím to ale nekončí. K dispozici totiž byly také prohlídky laboratoří nebo simulačního centra Masarykovy univerzity. Simulační centrum lékařské fakulty je tím nejmodernějším ve střední Evropě. Operační sály, jednotka intenzivní péče nebo urgentní příjem. To vše si lidé prohlédli během komentovaných prohlídek. Je skoro jako věrná kopie toho, jak je to v reálu. Takže potom víc ví, kde se pohybovat, jak to vypadá, jak to na sebe navazuje, ty zákonitosti. Program akce rozdělil na 2 části. Dopoledne patřilo sportu, volejbalovému turnaji, stolnímu tenisu, badmintonu, úpolovým sportům nebo i šachům. Třešničkou bylo florbalové utkání mezi rektorátem a výběrem kampusových fakult. O výsledku rozhodly až samostatné nájezdy, kdy se fakultnímu týmu podařilo vyhrát a vrátit porážku rektorátu z minulého roku. Odpoledne se v areálu rozproudila volnější zábava za doprovodu hudby. Mně se tady líbí hrozně, já jsem se o téhle akci vlastně dozvěděla tak necelou hodinu zpátky. Prostě nevím nic, že na MUNI se vždycky baví.
Akci pořadatelé ukončili vyhlášením výsledků z dopoledních turnajů. Pro Muni TV Matěj Janoušek a Nikola Fuchsová. Památník dárcům těl. Tak zní přání spolku mediků lékařské fakulty. Ti chtějí vzdát hold lidem, kteří souhlasili, aby jejich tělo po smrti posloužilo vzdělávání budoucích lékařů. V pátek 5. května se proto v Červeném kostele v Brně uskutečnil benefiční koncert, jehož výtěžek má jít právě na vybudování důstojného památníku na Ústředním hřbitově v Brně. Nabídku minimálně jednoho vegetariánského jídla zařazují od května do svého stálého jídelníčku všechny menzy Masarykovy univerzity. Ta chce tímto krokem reagovat zejména na moderní trendy ve stravování a naučit studenty více chodit do menz na zdravější a uhlíkově šetrnější jídla. Důraz klade univerzita také na sezónnost. Měsíc květen tak patří například chřestovým specialitám. Já ještě doplním přehled našich sociálních sítí. Už teď můžete na našich platformách najít nový díl ze série TV na Muni TV. Tentokrát si naše redaktorka Natka Lohyňová vyzkoušela tradiční ruské bojové umění s názvem Systema. V následujících dnech nahlédneme také do hodin základu sportovních masáží a baletu. Masarykova univerzita nenabízí pouze možnosti sportovního vyžití. V areálu Botanické zahrady se až do 30. května koná výstava fotografií Jaroslava Bučka. Fotografie doplní také expozice masožravých rostlin. Nezapomeňte nás sledovat i nadále, a to jak na našem Facebooku, tak na Instagramu. Vedení Masarykovy univerzity by se od nového akademického roku mělo vrátit ke svému sedmičlennému prorektorskému složení. Tento tým by měla posílit Jana Fialová, prorektorka pro záležitosti studentů a vnější vztahy, a Monika Jandová, prorektorka pro personální politiku, celoživotní vzdělávání a udržitelnost. I podle rektora Martina Bareše by právě ženy měly mít v řídících orgánech Masarykovy univerzity větší zastoupení. Dies Academicus, slavnostní shromáždění akademické obce spojené s udělováním cen rektora Masarykovy univerzity, se uskutečnilo ve čtvrtek 19. května na Právnické fakultě. Tento akademický svátek navíc doprovodil koncert ukrajinských písní v podání studentů a děkanky Janáčkovy akademie muzických umění. To je z dnešních Uni událostí vše. Děkujeme za sledování a budeme se těšit opět v podzimním semestru. Pěkný den.